Čau lidi, vítejte do dnešního nového videa. Jak už jste všichni poznali, tak je to zase z Minecraftu Pocket Editionu. Po dlouhé době. Proto jsem se dneska rozhodl natáčet Minecraft Pocket Edition. Protože jsem dneska natáčel normální Mine a nějak mi byl internet, takže jsem ho vypl celé to na to, nebo jakoby nahrávání na ten YouTube. A prostě tenhle ten, když mě znáte. Dobre. Tak já to nebudu zdržovat, tady vidíte, že jsme byli tam. No vidíte, že mám nějaké ty bloky, které se mi budou dneska hodit. Tam vidíte, že bryky. No, vidíte tady menší redstone, nový, nebo obvod. Ne, redstone nový obor. Ale tady vidíte prostě hopry a já jsem si tady dal čest prostě pro hopry. Tak musím si zapnout aspoň takhle difficult. A takže. No já se jdu vyspat, protože je noc. Jak už jste v ní poznali. Tak, vezmu si tady, jo, jasně. Tak, vykraftíme to. Máme celkově 1, 2, skoro 3 staty. No a budou se nám hodit tady skin tuhle stavbičku, kterou jsme rozdělali v nějakém díle a nedokončili jsme ji. Já vlastně mám zkažit tady, ale tak je jedno. Takže vyjdeme tady na. Tady nějak musím promyslet. No vidíte, že mám nový kompáč. Já jsem tady vlastně na tomhle světě už hrál. A tam ten se mi už tak nějak docházel. Byl skoro celý, tak jsem si použil novej. Tady udělám takhle jakoby schody. Tak. By měl být jakoby baráček nový, nebo jako nenový, ale měl by to být baráček. Sem bude patro, takhle bude patro prostě. Tak to se takhle půjde a to bude další. Takže můžeme se vrhnout rovnou na to, kde ne na to. Já to ještě tady takhle obstavím, že to bude ještě oblok. Tady, až po sem. Já to tady s tím udělám. Ne, já tady nedošánu. Ok, tak to nevadí. Tak to udělám takhle. Tak. Jo. Tady udělám takhle. Ježišmarja, kolik toho tu je, proboha. Tak.
Ano, vidíte, že mám ten starý skin a nedal jsem se brnění. Který mi bohužel zůstalo tam, kde jsem to uvítával. Takže já si pro něho potom zajdu. Tak to je konec. Takže to tady je rychle. Na toto budeme potřebovat hodně moc a skla. Potřebujeme písek. Tak já si jdu pro brnění. A jdem najít nějaký písek na sklu. Ono zmizlo. To si ze mě srandu. No to není. Sakra. Jo, aha, no to časem zmizlo. A teď jsou skoro nové. Díváče jsou. To je všechno. Akorát mě to naštvalo. Co dost. Jedna. Díváče jsou možná tu, no to jsou jenom ty zlaté. Tak já použiju diamanty. Takže jedna, dva, tři, čtyři. No já mám plnej. Aha. Použiju tohleto. A tohle si položím do šestky. Teď mě takhle tady tyhle ty diáčky. Jo a lidi, toto jsou úplně naše ty první brnka, to asi víte z prvního videa. No. Redstone block. Tohleto. Já jenom panu. Trapnou čestku. Já úplně zapomněl, že máme ten. A creepery a pavouky a takové. Já to úplně zapomněl. S tím ale žádného pavoučka nevidím. Což je super. Tak a já jdu najít nějaký ten písek. Jako písku je tu dost. Tady vidíte úplně hromadu písku, ale já radši půjdu někam, kde je více. Více písečku, tu je více písečku. Je, ostrov z písku, jepi. Vykopeme aspoň trošku toho písku, tady už jsem kopal písek. Thank you.
to po dlouhé době už ale video zase z Minecraftu. Byla 21. To jsem znal asi už, to jste asi viděli. Ale toto je 22 a jako my jsme tady dřív točili skoro každý den. No, já jsem dřív točil skoro každý den a teďka už mě to moc nebaví, jakoby. Každý den ten Minecraft, protože už toho tu máme úplně tolik, že bych se začal novou sérii, no. Ale to zase bychom se museli se s Androu rozhodnout, čau, vidíte. Už jsem to vypl a nahrávám, nebo natáčím teď tady z mobilu, což moc nežere. A zavírej! Tak, potěžíme si to. Teď mám další patro. To vidíme hezky náš domeček. To bylo prasátko. Ty na. Tak poslední ještě tady. Takhle. Teď to mám. Jo, dobrá. A teď mám skeletonu. A už jde po mně zombí. Já můžu se nakopat. Creepery, viděli jste je tady. Tu šli normální creepery. Creepery. Já právě nechtěl, aby mi to tu rozbouchali. Takže proto jsem radši ty monstra vypl. Protože nesnáším creepery. To bude jenom dělat buch. Tak jo, teďka se můžeme zase zapnout. Úplně na minimum, protože já se strašně bojím těch monster. Jakoby toto bude to pořádat, to už budou, to je... To je vlastně už to patro, to je... Já už to mám, já mám. Tady je vlastně to patro, kde už jsou jenom tady ty díl třeba 150 nebo tak nějak a teď máme teprve díl 22 myslím. A jo, 22. Tak dobré, máme to celé postavené. A teďka na to jsem potřeboval.
Dneska ukážeme. Nebo já ukážu. Peci, jen v té naší peci. Peci, jen v té naší peci. Pečeme všechno možné, co jde. Vypálíme všechno, co nejde. Co jde vypálit. A proto my zespíme. Všechno možná vypálíme. Protože je to suprové. Takže tu máme jeden kačkou. Tak si uděláme další kačkou list. Jo, je to super. Jo, je to super. Sami mi řekli, je to super. Proto děláme... O, spolu hrabic. Proto děláme všechno super. Nás baví všechno dělat, tak to já dělat super všechno. Nevím, co to zpívám za písničku, protože jsem tak blbejček. Blbejček. Já jsem blbejček, já nevím, ale to zajímu. Ok. Už taky nevím, co dál udělám. Už mi docházejí hungry. Ne, mě už docházejí. Já vlastně můžu vypraštit. Dobrá, dá se tam nějak dostat. Hej. Tak, vezmeme ty si to slovo, které se nám zatím vypálilo. Okay. Já jsem to radši vypálil dřív. Fišnice dvojka, tady mám breaking jednička.
Já to nemám taky. Tady mám člověka. Úplně... Když se... Koukněte se schválně. Teďkom si pozastavte video. A zapněte si to. Nový prohlížeč nebo jako novou stránku. Kdo je na Google. A schválně. Toto video si pozastavte. A schválně se koukněte... jak vypadalo, jak toto vypadalo v prvním videu. Takže teď. A ti, co nepozastavili video, tak se užívejte dále video. Jo, mi to doplní vlastně ten hodbok. No super, to se bude hodit, když mám 43. Ježišmarja, mě to tu